Vstanete, otevřete ledničku, vyndáte jogurt, nasypete do něj granulu, pár borůvek a možná přidáte ještě lžíci medu. A jdete do práce s pocitem, že jste začali den hodně zdravě. Dobrý den, přátelé holubiček a čínské medicíny. Tak vás možná zklamu. Tahle zdravá snídaně je z pohledu čínské medicíny jeden z nejhorších startů dne, jaký si můžete dopřát. A ne, není to o tom, jestli jíst jogurt nebo ne. Je to o tom, kdy a jak ho jíte a hlavně kdo ho jí. Vysvětlím. V čínské medicíně je slezina motor trávení. Z jídla, které sníte, vyrábí čchy a krev. To je palivo a stavební materiál pro celé vaše tělo. A taky mysl. Slezina není jen obyčejný spotřebič. Slezina je kotel. Aby fungovala, potřebuje teplo a oheň. Když do rozpáleného kotle hodíte led, co se stane? Oheň zhasne. A přesně to děláte možná každé ráno. Slezina musí jídlo nejdřív zahřát na tělesnou teplotu, což je zhruba 37 stupňů, a teprve pak ho začne trávit. A na tohle zahřátí potřebuje hrozně velké množství vlastní energie. No a to je energie, která už vám potom nezbývá na práci, na soustředění se a možná i na sexuální život. A teď to zajímavé. Moderní medicína přesně tohle tvrzení čínské medicíny potvrzuje. Studené jídlo se opravdu hůř a pomaleji tráví. Tělo skutečně musí nejdřív vynaložit energii na jeho zahřátí. To už nikdo nespochybňuje. Ale tady neskončíme, protože jogurt a smoothies mají víc problémů najednou. Problém číslo 1, chlad. O tom jsme teďka mluvili. Problém číslo 2, sladká chuť. Jogurt s ovocem, smoothie s banánem, s medem, to je pro slezinu sladký útok. Slezina sladkou chuť miluje a potřebuje ji, aby vůbec mohla fungovat. Jenže potřebuje tu přírodní, mírnou sladkou chuť. Tu z dušené mrkve, dýně, rýže. Takovou, která ji nezahltí. Ne koncentrovanou, jakou dostává ze smoothies nebo z medu, nebo z bílého cukru. A tady přichází druhý vědecký fakt. Ráno máme přirozeně vysoký kortizol. Říká se tomu dawn phenomenon, úsvitový jev. A kortizol zvyšuje hladinu cukru v krvi už bez jídla. No a když tomu přidáte sladký jogurt, ovocné smoothie nebo cereálie, tak vaše glykémie vyletí jako raketa. A co se stane potom? Slinivka vyplaví obrovskou dávku inzulínu, aby cukr srazila. A za hodinu jste na nule. Malá v hlavě, únava, třes a obrovská chuť na něco sladkého. Tomuhle se říká spike a crash a je dokumentovaný v desítkách studií. A teď problém číslo 3, vlhkost. Studené plus mléčné plus sladké v čínské medicíně vytváří vlhkost. O vlhkosti tady mluvíme často. Projevuje se jako únava, otoky po ránu pod očima, pneumatika kolem pasu, tíha v končetinách, mlha v hlavě, hleny v dýchacích cestách, třeba taky kašovitá stolice, otisky zubů na okrajích jazyka a tak dále. Pokud máte 3 a víc z těch věcí, byl bych opatrný s jogurtem k snídani. Zvlášť, když ho vytáhneme z ledničky. A nezáleží na tom, jestli ten jogurt je řecký, bio, plnotučný, fermentovaný nebo z probiotiky. Z pohledu sleziny je to pořád studené, mléčné a sladké. Mléko je v čínské medicíně vlhké a chladivé. Když k němu přidáte chlad z ledničky, zdvojnásobíte ten schlazující efekt. Co s tím? Východní moudrost je jednoduchá. Snídaně by měla být teplá. Vařená kaše, ovesná, jáhlová, pohanková, vajíčko s pečivem, polévka. Ano, i k snídani polévka. V Číně si ráno dávají miso polévku nebo konží, rýžovou kaši. Ve Vietnamu pho. Pokud nemůžete být ráno bez ovoce, přidejte ho vařené nebo dušené. Třeba pečené jablko se skořicí nebo hrušku dušenou v rumu, ale s tou opatrně, abyste nebyli v práci moc veselí. Po takovýhle snídani vás vaše slezina začne milovat. A teď jedno ale. Čínská medicína je hodně o ale. Každý jsme jiný. Co jednomu ubližuje, to druhému pomáhá. Jogurt může být super pro lidi, kteří mají takzvané horko v žaludku. To se většinou projeví jako gastritída, reflux, pálení žáhy, krvácení dásní, nespavost a podobně. Pro tyhle lidi s ohněm žaludku může být jogurt blahodárný, ale přiměřeně.
Pokud ho budete jíst hodně, zraníte si slezinu. A to nechcete. Pokud máte oheň v žaludku, zkuste dát místo jogurtu houbu Hericium, která řeší oheň v žaludku, ale nezraňuje přitom slezinu. Tak to je dnes všechno. Pokud se v tomhle videu poznáváte a po snídani se cítíte spíš vyčerpaní než nabití, zkuste příští týden teplou snídani. Zkuste to 5 dní. A pak mi napište do komentářů, jestli ucítíte nějaký rozdíl. Mějte se hezky a držte se cesty středu.